Jak už jsme tak v Josefově zvyklí na pohodovou atmosféru u sportovních a kulturních akcí, i na tradičním tenisovém turnaji Josefov II Open opět vládla výborná nálada. Aby ne, počasí vyšlo na jedničku a tenistů se také sešlo více než v loňském roce, a tak všichni měli možnost užít si tenisu. Na většinu našich dotazů tentokrát odpovídal pan Tomáš Salajka, zastupitel obce Josefov a také účastník turnaje v tenise. Dobré slunečné dopoledne z Josefova. Dneska se tady koná čtyřhra nebo turnaj ve čtyřhře. Máme přihlášených 16 účastníků, jsou to i smíšené dvojice, takže ženy muži. Máme tady spoustu diváků, zázemí, co se týká jídla, pití, takže jsme na tom velice dobře. Co nového jste oproti loňskému ročníku připravili? Nedokážu si úplně teď uvědomit, že bychom připravovali nějakou vyloženě novinku, nicméně jeden ve stejných šlépějích jako starší ročníky, a které se osvědčily, takže asi tak. Účastní se vlastně vždycky stejní hráči, nebo máte tady nějaké nováčky? Někdy je to mix, že přijdou i z ostatních obcí, z druhých, a letos jsou to Josefáci. A ano, máme i nové hráče, tady ti mladější, co hráli s náma ten první turnaj nebo ten první zápas, tak ti byli letos noví. A tak jsme hned jednoho z nových mladých hráčů vyspovídali, co je na turnaj přilákalo. Tak jsem chodím vlastně pravidelně, protože jsem z Josefova, takže tady se většinou účastní hodně lidí a i letos je účast nejspíš vyšší jak loni. A je to vlastně také příjemné posezení, můžu to vlastně zahrát tenisový turnaj tady s kamarády nebo s lidmi z vesnice vlastně, co se všichni známe, je to taková příjemná akce. Jak je populární tenis tady v Josefově? Je tady třeba i nějaký tenisový klub, nebo chodí se tady speciálně trénovat? Tenisový klub tady v Josefově není, ale protože mnozí hráči to mají jaksi v krvi a rádi prostě si zahrají z nějaké odpoledne o víkendu, takže je to tak trochu náhodně, nic organizovaného to není. Nicméně obec Josefov sportovní aktivity velmi kvituje a podporuje. Jak obec pomohla s pořadatelstvím turnaje, nám prozradila paní Lenka Rebendová, členka kulturní komise. Obec se postarala tak, že vlastně poskytla tady to zázemí, jako jsou stoly, dešníky a to občerstvení vlastně v režii obce tady hráčů, takže máme tady naražené limonádu žlutou, pivo, grillujou se párky, takže podporujeme tady naše hráče, tady to sdružení těch lidí zapálených do tenisu, i když teda laického. Mně se tady líbí tady ta rodinná atmosféra, která vlastně tady panuje. No, to je takové naše tajemství, ale dobré v nás lidech. Je teda pravda, že nám tohleto závidí v hodně obcích. A je to tím, že jsme fakt asi takový přátelští, srdeční, kdo se chce s námi bavit, zúčastnit se a zapadne, tak prostě už tady zůstává, vrací se nám a my je rádi přivítáme ti lidi. Nepodaří se to každému, to je zajímavé, máme tady pár lidí, co tady jsou přistěhovaní jakože zvenku cizí, a když se nechcou zúčastnit akci, tak to nezapadnou, ale ty, co se chcou zúčastnit, tak prostě vememe mezi sebe a je to hrozně fajn a my jsme za to strašně rádi, jo, a ostatní nám to závidí, takže jsme na to rádi a pyšní a hrdí. Přejeme všem obcím, aby místní akce co nejvíce navštěvovali místní lidé a užívali si takovéto atmosféry, jaká panuje například na akcích obce Josefov.